Tak jsme se tady zase potkali, samci a samice, u našeho pravidelného šálku kávy, čaj či jakéhokoliv jiného nápoje, který máte rádi. Za pár dní startuje natáčení další řady, konkrétně druhý řady Survivor Československo. Letos teda 2023, že jo, nečekaně. Odletá se doslova, pokud mám správné informace, za 3 dny, protože dneska je 6. ledna. Když točím tohle video, takže 9. ledna se odlítá směr Dominikánská republika, aby se opět tým Celebrit utkal s týmem absolutně neznámých lidí, teda asi nejspíš. Tohle video bude dneska takový spíš lehce spekulační, několik jmen, řekněme, mám tak nějak jakože potvrzeno, samozřejmě z řad těch známějších lidí. Nebudu říkat, jestli to tak je nebo není, to nechám na vás a vlastně i sám se nechám překvapit, jestli to tak je nebo není. A jestli všechny tyhle ty šuškandy, které okolo toho jsou, které se tak jako linou tím světem Instagramu, Facebooku, Snapchatu, nevím čeho všeho, ještě WhatsAppu, tak jestli jsou prostě pravdivý a nebo ne. Já jsem si tady otevřel snad všechny bulvární deníky, který jsem na internetu našel. K tomu jsem si otevřel svoje poznámky, kde jsem si zlehka poznamenal, kdo by se měl objevit v letošní sérii Survivor Československo 2023. No, ještě než se do toho pustíme, budu moc rád, když mi dáte odběr na YouTube, případně na Instagramu, kam zkusím házet nějaký bonusový materiál, nějaký kratší shrnutí. Nezapomeňte si přehodit zvonek, ten je důležitý, protože aby až vyjde další video, tak hned jste to měli pěkně zatepla u vás doma v telefonu, na YouTube, v televizi, v tabletu, v počítači, no prostě kdekoliv si to pouštíte rádi. Možná jste si mohli všemu malý změny. Letos budu natáčet na šířku. Loni jste se o to docela dost psali, že proč to vlastně jako je na šířku, když na to koukáte na televizi, že kolem je máte černý pruhy, tak letos ho teda budu muset trošku víc uklízet tam i tam, a nebo sem vždycky hodím nějaký hezký banner s obrázkama, aby ten bordel nebyl vidět. Pojďme na to. Přísně utajení účastníci Survivor odhaleni. Bachař, fotbalová legenda i hvězda seriálu O mě se neboj. Jasně, chystá se další tady natáčení další série, jinak já doufám, že letos se jim povede víc než 2 díly. Z těch 35 nebo 32, kolik jich bylo. Tak pojďme na to. První ze jmen, které jsme získali, je zpěvák a muzikálový herec Martin Schreiner. Byl v finále 6. řady Československá Superstar, účinkoval v 7. ročníku Tvoje tvář má známý hlas, účinkuje v muzikálech pražských, možná ještě někde jinde, takže máme, myslím, o zábavu lehce postaráno. Chybět by neměla ani herečka, zpěvačka, tanečice Radka Pavlovčinová, netuším, kdo to je, ale pod sehem její kluk Adam Reiter byl v první řadě. Nečekaný spojení, tam vyždí, máme, koukám všechno a tahle dvojka si přijde na pěkné peníze. Třetí jméno, Josef Kůrka. Jde o vítěze soutěže Muž roku z roku 2016. Kůrka, bývalý bachař, je to urostlý týpek, který je fitness trenérem. Jo, tak další fitness trenér v České republice. Nicméně, přátelé, Josef Kůrka je hlavně, nevím teda, jestli je třeba teď, nicméně, co já jsem ho viděl naposledy, tak to byl bývalý přítel mojí spoluhráčky z Robinsonova ostrova dvojky Nikol. Jestli vzpomenete, umělý řasy, přírodní vlasy až na zem, přírodní nechty, přírodní všechno vlastně a pořád řvala. Vlastně hodná duše, je to hodná duše, čistá, teď už je potetovaná asi všude, co jsem viděl naposled na Instagramu. Nicméně to je jejich bývalý přítel. Oni se zkoušeli dostat oba dva do Robinsonova ostrova dvojky, tehdy jsem je potkal na castingu. Říkali mi tehdy u bazénu, jestli si dobře vzpomínám svoji srdcerivnou story, jak se vlastně sešli, pak se rozešli, pak se zase sešli, protože že Robinsonův ostrov mohli tam fungovat jako pár, bylo by to pro televizi určitě zajímavý. A pak se zase nějak rozešli, pak mi Niky trošku nakydala špínu. A to třeba si myslím, že rozebereme až někdy v dalších dílech, třeba když na to přijde řeč. No a pak už se zase asi rozešli a to, jestli se sešli, tak vlastně nevím. No, prostě takový slunce se se vemete, fungoval to i tady. Takže Josef Kůrka se tam konečně dostal po 3 letech, tada. Tak, překvapující účastníci. Měl by tam být herec a moderátor Václav Matějovský, to je ten ze seriálu O mě se neboj. Spekuluje se i o bývalé Google tanečnici, moderátorce Oktagonu a influencerce Kateřině Klinderovej alias Kundosaki.
věřím, že se snad nikdy nepřeřeknu. Zrovna v téhle té přezdívce, nicméně Kundo se taky znám. Výborná prostě buchta, skvělá, miluji Instagram. Takže jestli tam bude, jestli podletí 9. na Dominikánskou republiku na natáčení, tak si myslím, že to bude taky velká parádička. Pokrová hráčka Barbora Mlejnková, netuším, herečka Karolina Krézová, netuším, někdejší fotbalista Petr Švancara, taky nevím, na fotbal nekoukám, nerozumím. Naopak herec a zpěvák Roman Tomeš musel na poslední chvilku před odletem odříct, jasně, Moderátor, že jo, expert na bojové sporty, Ondřej Novotný, vítěz soutěže si odnese 2,5 milionu korun. Tak já doufám jenom, že letos to bude trošku víc napínavý už od prvního dílu a nebudeme muset čekat 40 dílů na to, jestli se vůbec něco stane a že tam budou 16-hodinový tleskačky, vzpomínáte? Dlouho se tam vždycky tleskal, tak jsem zvědav, jsem napnut, jak to bude i letos. No, toť vlastně teda k těm účastníkům, kterým jsem tady našel. Ke mně se donesli, pojďme si to říct jako na rovinu, že jo, ke mně se donesli jména jako Rego, taky zpěvák, rapper, nevím asi, Petr Havránek, Besky, víš, že Pepa Půrka, tak to jsem taky na to, Adela Bezděková, myslím, moderátorka nějaká na tom, taky takový jména jsem tady našel a některý z nich se ke mně donesli. Takže možná to třeba bude někdo z nich tam, že jo? Jsem zvědavý, až zase další masterchefka Besky tam třeba bude dělat, jestli tam pojede tu Pavlovu třeba, že tam bude odpalovat z písku, sušit na slunci a takhle pohostí své soupeřovce. No ale co mě ale jako překvapilo dost, tak to je Langmeier. Jiří Langmeier, herec, jo? Hlavní VIP hvězda Survivora 2023, Jiří Langmeier. Tak jakoby nevím, je to zvláštní, že samozřejmě to není vyvrácený, potvrzení to zase nikdo neříká, jen to tak jako nenápadně uniká, je to jako když unikají informace o novým iPhoneu, ale jako Jiří Langmeier je docela zajímavý jméno a jsem zvědavý, co tam bude dělat, jak se ukáže hlavně, protože tady o něm píšou teda, že přece hrál v nějakým tom filmu toho zásáka, velice zkušenýho, všechno uměl, všechno přežil, takže vlastně tady by taky 100% mohl přijít, tak proč by ne. Nicméně narazil jsem tady ještě na pravidla letošního Survivoru, což by se vlastně klidně mohlo hodit pro ty z vás, kteří Survivora úplně nesledujou, nesledovali, anebo ho sledovali společně se mnou loni a taky se nestačili divit tomu, jak se ty pravidla vlastně měnily pomalu o 5 minut v každém díle. Tak týmová imunita, že jo, tak stejně tak jako před rokem, blablabla, budou rozdělit do dvou týmů, jasně, mezi sebou se budou tkávat o týmový imunit, tak to je jasný. Neúspěšný tým následně bude muset vybrat dva své členy, kteří se v duelu utkají o to, kdo zůstane v soutěži a kdo vypadne. Líbil se vám duel, líbila se vám ta taktika, jakože teda vybrali, že těch jmenovej je toho jednoho, ten vybral toho druhého, nebo ten prostě někdo, kdo z nich vyhrál, vybral toho druhého, byl duel, no a teprve potom se rozhodlo. Bavilo vás to, bylo to pro vás napínavý, dejte mi vědět do komentáře, budu velice rád, když mi tam k tomu něco přihodíte. Individuální imunita, jasně, polovina soutěžících, poté co bude v týmové fázi vyloučena polovina soutěžících, se oba kmeny součí do jednoho. Až do finále se soutěží o individuální imunitu, která vítězi zajistí, že nemůže být tak jmenové řadě vyloučen. Tak jistě skryté imunity, jasně to je jasný, vyřazovací duely. Jasně to je to, že vlastně teda oni jako nemusí znamenat, že když je všichni označí na kmenovce, takže jdou domů, ještě pořád tam můžou soutěžit a hrát. No. A teďko teda tady pravidla, která vedou k okamžitému vyloučení hráče. Něco podobného se stalo i u nás v Robinsonově ostrově dvojice před lety, že jo, Radim tehdy letěl domů docela brzo. Je zakázáno nabízet podíl na hlavní výhře. Mimo výzvy je zakázáno násilí mezi hráči. Hráči se musí řídit zákony státu, ze kterého jsou, i státu, kde se natáčí. Jo, dobře. Ještě aby si přečetli všechny ty bychle o zákonech, jak v Dominikánské republice, tam to teda moc neplatí, nefunguje, protože tam, když máte dolary, tak zákony až někde potom za nima. Další pravidla. Soutěžící nesmí na kmenové radě hlasovat pro sebe, odmítnout hlasovat, nebo na radu nepřijít, to je jasný. Soutěžící musí ukázat, pro koho hlasují na kameru. Soutěžící nesmí okrást druhý kmen, tak to jsem zvědavej. A že tam pošlou schválně krást v nějakým úkolu, tak tady připomeneme tenhle ten bod. V případě zranění rozhoduje o pokračování soutěžícího lékařský tým, no tím se asi synchronizují, protože až se jim na to někdo bude chtít vyprdnout a letět domů, takže se to tak nějak možná třeba jakože zabalí. Stejně tak jako loni. Finále. Poté, co ve hře zůstanou poslední tři hráči, nerozhodují už o svém dalším osudu navzájem.
O celkovém vítězi soutěže rozhodne rada složená z vyřazených členů soutěže. No a cenou je 2,5 milionu korun. No, zase se na tom podílí, že jo, Nova, taky televize Markýza a bude to na Voju. Hele, co myslíte? Těšíte se? Netěšíte se? Těšíte se na moje pravidelné recapy, kterými si zase zasekám následujících čtvrt roku. Doufám, že to bude opět minimálně dvakrát týdně, protože loňský tempo byl fakt super, když jsem vlastně dvakrát týdně na to musel koukat několikrát. Stejně tak bych ten formát chtěl udělat i letos. Možná o něco kratší. Budu moc rád, když mi třeba dáte domů vidět do komentáře feedback, co byste uvítali, co byste třeba opravili, změnili a tak. Zkusím si to pak projít a třeba v nějakým v tom recapovém videu se na to podívat. Dejte mi vědět, jestli se vám líbí výběr men, o kterých se zatím spekuluje. A jestli je třeba nějaká hvězda, protože ty nehvězdy, že jo, těžko někoho nominujete, ale jestli je třeba nějaká hvězda, kterou byste tam právě rádi viděli. Nikdo tady nepíše o nějakém velkém počtu soutěžících, kolik těch lidí tam teda celkem bude. Ale myslím si, že třeba to bude asi jako zase u nás 11, 12, něco takového. Prostě počítám třeba něco kolem 22, 4, 5 lidí. No. Něco takového, nějaká taková jakoby skupina. No. 9. ledna se odlítá do Dominikánské republiky, minimálně teda Ondřej Novotný tam letí, asi aby tam umetl písek ze své plošinky a natrénoval si tleskání. No a na Nově by to mělo být, pokud si dobře pamatuju, nebo na Voju by to mělo být od 25. Takže 25. ledna první díl Survivoru, den následující, tedy 26, tak se uvidíme u mýho prvního recapu. Nezapomeňte na zvonek, na sledování na YouTube nebo na Instači a budu se na vás těšit. Ani jsem se nenapil kafe dneska, to bylo taky rychlý.